Česku byl vládou od 12. března vyhlášen nouzový stav a postupně byla vydávána mimořádná opatření. Jak vypadá krizové řízení v Kopřivnici, tedy u obce s rozšířenou působností, a jak se lépe zorientovat v životních situacích, a to zejména ve spojitosti s mimořádnými událostmi, probereme s dnešním hostem Dušanem Bartošákem, který je krizovým koordinátorem. Dušane, zdravím tě. Jelikož jsme, připomenu, bývalí spolupracovníci, tak si budeme tykat. Já bych se tě chtěl zeptat, krizový štáb jako pracovní orgán starosty města slouží ke krizovým řízením. Tak kdy a za jakých podmínek bývá svoláván? Ahoj, dobrý den. Takže krizový štáb obce s rozšířenou působností Kopřivnice je jako takový pracovním orgánem starosty. Abych to lépe přiblížil, co si pod tím představit, máme v rámci výkonu státní správy ještě jeden krizový orgán, tím je Bezpečnostní rada. A Bezpečnostní rada a jeho členové, vlastně je tam vedení města, jsou tam vedoucí složek integrovaného záchranného systému. Bezpečnostní rada se schází dvakrát ročně, pokud nejsou žádné mimořádné události. Tak tento orgán Bezpečnostní rady je poradním orgánem starosty. Tím výkonným orgánem, těma rukama, pracovním orgánem je právě ten krizový štáb obce s rozšířenou působností, který se skládá jak z těch členů Bezpečnostní rady, tak z členů stále pracovní skupiny krizového štábu. Je to, jak kdybych přirovnal to ke stavbě supermarketu. Bezpečnostní rada je takový orgán z hlavního managementu, z vedoucích těch dodavatelů a tak dále. Ale už kdo se potom na té stavbě podílí, tak jsou ty skupiny, čety pracovní a tak dále. Takže takhle asi k tomu připodobnění. A možná k těm podmínkám, kdy je svoláván, tak vlastně ten svolává starosta. Ano. Určitě. A z jakých podmínek, teda kdy má aktivovat to, že by se měl krizový štáb sejít? Ano. I tohle je samozřejmě výkon státní správy a jsou jasně dané legislativně podmínky pro svolání krizového štábu. Nevím, jestli si vzpomenu úplně na všechny, ale je to v případě, že je vyhlášený krizový stav, nouzový stav pro celé území státu, v případě, že je vyhlášený stav nebezpečí pro území Moravskoslezského kraje nebo jeho část území, tehda je starosta povinen svolat krizový štáb, nebo v případě nutného provedení záchranných a likvidačních prací na území obce s rozšířenou působností nebo na výzvu ministerstva vnitra, a nebo je-li to nutné v případě řešení mimořádné události na daném území, ale není splněna ani jedna z těch podmínek, o které jsem mluvil. Mm-hmm. Jaké vlastně vůbec plní úkoly potom, když je svolán? Je nějaká krize, takže si něco musí řešit, a které úkoly většinou jsou probírány? Když bych to řekl obecně, tak krizový štáb obce s rozšířenou působností, jak jsem řekl, je rozdělený do dvou skupin. Je to alespoň v rámci obce s rozšířenou působností Kopřivnice, je to takto. Jsou obce, kde je, jak co se týká počtu členů krizového štábu, tak do rozdělení jsou jinak nastaveny, jelikož v tom území je jiná míra rizikovosti, připadají v úvahu jiné mimořádné události, zejména kde jsou chemičky a tak dále, a nějaký rozvinutý průmysl. Co se týká toho rozdělení krizového štábu, tak je to u nás koncipováno tím způsobem, že jsou tam vedoucí nějakých směn toho krizového štábu, protože krizový štáb nebo stálá pracovní skupina toho krizového štábu jedná v této chvíli nepřetržitě a vlastně přijímá rozhodnutí podpůrná pro toho starostu obce s rozšířenou působností. Dále se to člení na nějaké komunikační středisko krizového štábu, skupinu analýzu, nasazení sil a prostředků, součinnosti a komunikace, a třetí skupinou nebo druhou skupinou pominuli, že komunikační středisko je bráno jakoby samostatně a dovnitř i navenek. Druhou skupinou je skupina týlového zabezpečení a ochrany obyvatelstva.
Možná i v souvislosti s tím napadá, jak vlastně pro vás je důležitá aktivace toho ústředního krizového štábu, který měl vzniknout a vznikl vlastně až po nějaké delší době, protože vláda řekla, že ona je krizový štáb. Tak jak je to pro vás důležité, protože vidím, že máte i svou strukturu, kterou řešíte a která má jasně dané úkoly, tak ve vztahu vlastně k té vládě? No, pro mě to bylo nepochopitelné, nemilé a já jsem tak nějak od začátku tušil, že to je průšvih a že takto to nemůže fungovat, jelikož od vlastně přijetí krizové legislativy v roce 2000 my se vzděláváme nějakým způsobem na to, jak to bude fungovat, kdo bude aktivovaný a různé podobné věci. Samozřejmě všichni z krizové branže čekali, že první, co je po vyhlášení nouzového stavu, bude aktivace ústředního krizového štábu, která má dále návaznost na krizové štáby kraje. Potom právě ta návaznost následuje na krizové štáby obcí s rozšířenou působností. V současné chvíli došlo tedy k paradoxu, kdy opravdu od 12. března, kdy byl vyhlášený nouzový stav, tak tuším teď v pondělí nebo o víkendu, byl aktivován ústřední krizový štáb podle toho, jak by to opravdu mělo fungovat, že je rozdělený do skupin, tak jak to má být. Každá ta skupina se už teď podle vyjádření pana ministra zaobírá těma činnostma, kterýma se má zabývat a má zas už tu návaznost na ty krizové štáby kraje, krizové štáby obcí s rozšířenou působností. A šéfuje tomu ministr vnitra. A dá se říci, že se i případně zlepšily nějaké dodávky, protože byli jsme ubezpečováni, že všechno bude zajištěno, že když stát vydá nějaké rozhodnutí, tak musí zajistit nějaké opatření k tomu další, rozdat třeba ochranné pomůcky a tak dále. Tak jak to vypadalo v tom období s tímto? V tuto chvíli já musím být bohužel negativní a s ochrannýma prostředkama je problém celorepublikově. Co se týká zdravotních a sociálních zařízení, je deklarováno i ze strany Moravskoslezského kraje, že tyto jsou přednostně zásobovány a mají tyto ochranné prostředky k dispozici. Z mých zkušeností někde to pravda je, někde to pravda není, ale z hlediska centrálního zásobování je to stále problém. A jak se s tím vypořádává v podstatě město, protože má svoje příspěvkové organizace, školy, školky, další instituce, o které se by mělo starat, protože je tam přenesená odpovědnost právě toho státu na ty obce, tak jak se podařilo zajistit tam, kde město potřebuje, kde má svoje zaměstnance, ty pomůcky? Tak já musím říct, že od vlastně uvedení krizového štábu obce s rozšířenou působností je to jedna ze základních otázek distribuce těchto ochranných prostředků. Nicméně i zde musím konstatovat, že vše probíhalo své pomoci, to znamená jak zaměstnanci radnice, tak dobrovolníci z řad občanů, kterým tímto děkuji, samozřejmě přispěli k tomu, že jsme měli alespoň nějaký počet tady těch ochranných prostředků, které jsme přednostně distribuovali jak zaměstnancům, jejich rodinným příslušníkům, dále potom právě těm organizacím města. A v tomto týdnu jsme i přistoupili k tomu, že ten nějaký drobný přebytek, který byl, tak jsme se pokusili nabídnout vlastně občanům města a toto bylo za chvíli rozebráno. Čili já, jestli můžu, bych apeloval na ty, kteří šijí, já jim tímto děkuji, ale pokud nevědí, kam s rouškama, komu je přidělit, budeme rádi, když je odevzdají. Na radnici máme krabici sběrnou před radnici a my potom tyto roušky přerozdělíme dalším ostatním. Co se týká dezinfekce, tak včera se nám podařilo právě z Moravskoslezského kraje, obdrželi jsme dodávku dezinfekce, kterou jsme dále distribuovali jak na obce v našem správním obvodu, což starostové samozřejmě přivítali s otevřenou náručí, tak na vlastně organizace města, jak i pro město samotné, takže včera bylo rozdistribuováno přes 1100 litrů této dezinfekce pro obec s rozšířenou působností. A možná pro diváky doplním, že pokud by nevěděli, tak vlastně 10 obcí spadá pod to ORP, tedy obec s rozšířenou působností Kopřivnice. A možná k tomu by se mohla vztahovat i ta otázka k současné situaci, protože jsou vydávány
právě krajskou hygienickou stanicí vlastně stavy lidí, kteří jsou nakaženi, takže vlastně Kopřivnice třeba na té mapě je. Na druhou stranu někteří se někdy ptají, proč třeba není ta mapka podrobnější, tak možná i k tomu to dá se vyjádřit. Dá se k tomu vyjádřit, existují i podrobnější mapky, nicméně my, krizový štáb obce s rozšířenou působností, jsme instruováni a povinováni tím, že mapy se zveřejňují pouze do úrovně obcí s rozšířenou působností. A možná, kdybychom okomentovali současný stav, ono vypadá, že v posledních 4 dnech to jakoby stagnuje, tak jsou nějaké novější informace nebo prognózy, jak se bude dál situace vyvíjet? Já bych řekl, že v rámci posledních dnů je to z hlediska, teď mluvím za Moravskoslezský kraj, z hlediska vývoju počtu pozitivně testovaných, velmi pozitivní, kdy jsme z vlastně denního přírůstku 25 pozitivně testovaných, jsme v posledních dnech na nějakých 8, 10, 5 lidech, takže tady to vidím pozitivně. Co se týká obce s rozšířenou působností, máme v současnou chvíli, nevím ještě, jak je to k dnešní 10. hodině, kdy dostáváme nová data, v současné chvíli je v obci s rozšířenou působností potvrzeno 13 pozitivních případů. Kdybychom se potom vrátili i k tomu krizovému štábu, tak jsme říkali, že jsou dva, v podstatě je poradní orgán starosty, bezpečnostní, a pak ty krizové situace řeší ten druhý, tak možná jaké je to složení třeba, jak jsou tam ty lidé vybráni. Bylo řečeno i, že jsou tam zástupci třeba různých organizací a tak dále, možná abychom divákům trochu více přiblížili. Které složky tam jsou, jestli předpokládá městská policie, zástupce státní policie. Bavíme se teď o bezpečnostní radě nebo krizovém štábu. Takže v krizovém štábu jsou samozřejmě odborníci, specialisté na různé mimořádné události. Jsou tam zástupci samozřejmě městské policie, jsou tam zástupci technických služeb, životního prostředí, sociální oblasti, bytové politiky, samozřejmě i toho samotného chodu, dejme tomu radnice, takže vnitřní správa je tam nějakým způsobem přítomná, informatici, dále potom samozřejmě i nějaké tisková mluvčí a webmaster, kteří prostě předávají informace navenek z toho krizového štábu. Mm-hmm. Jaká vůbec data k vám na ten krizový štáb vlastně přicházejí, s kterými pracujete a jakým způsobem? Tak, jak už jsem řekl, je tam návaznost na krizový štáb Moravskoslezského kraje, takže my primárně dostáváme všechny informace z krizového štábu Moravskoslezského kraje, právě z jejich komunikačního střediska. Některé informace samozřejmě jdou cestou oddělení krizového řízení na krajském úřadu a pravidelná informace nám chodí rovněž z krajské hygienické stanice. Co případně krizový štáb může něco rozhodovat na úrovni tady právě té obce s rozšířenou působností, řekněme třeba, a co musí zajišťovat, co bychom tak řekli, to základní? No v současné chvíli, pokud se bavíme o této mimořádné události nebo o tomto krizovém stavu, tak my opravdu řešíme zejména tedy ty ochranné prostředky, chod radnice jako takové v tomto nouzovém stavu a samozřejmě jsme nebo zodpovědní nebo krizový štáb zodpovídá za aplikaci těch vládních přijatých krizových opatření na naše území. To znamená obec s rozšířenou působností. Pokud bychom to ještě zobecnili, tak samozřejmě nejenom tato krizová situace, kterou teďka prožíváme, ale můžou přijít i jiné, tak možná při kterých bývá aktivován ten krizový štáb a třeba s čím se můžou lidé setkat nebo co si můžou představit pod těmi mimořádnými dalšími situacemi? Tak z hlediska rizikovosti našeho území a samozřejmě je provedena v krizovém plánu analýza rizik, jsou to desítky rizik na území Moravskoslezského kraje. Přichází v úvahu samozřejmě úplně nejvíc povodně a bleskové povodně, kdy ale v tuto chvíli nebo v době této mimořádné události, kdy není třeba vyhlášený krizový stav, je aktivovaná buď povodňová komise města, týkali se to Kopřivnice a místních částí, nebo povodňová komise obce s rozšířenou působností, která
by měla pracovat v případě, že některý ze starostů v našem správním obvodu tu situaci nezvládá a potřeboval by s ní pomoc, nemá tolik sil a prostředků, v tu chvíli by to měla přebrat povodňová komise obce s rozšířenou působností, ale tato povodňová komise by měla pracovat v době vyhlášeného prvního stupně povodňové aktivity druhé a v případě vyhlášení třetího stupně povodňové aktivity už by měl být nějakým způsobem aktivován, alespoň co do formy spojení, krizový štáb, který už by v případě, že tato situace mimořádná se vyvine, dojde k vylévání vody ze břehu a tak dále, právě bude ten krizový štáb svolaný už potom na základě provádění těch záchranných a likvidačních prací, zase svolává starosta a vykonává potom běžně dál už tu činnost, kterou jsme si popsali. Mě ještě třeba možná i napadá, v nedávné době zažila Kopřivnice dva větší požáry, třeba i to je situace, kdy je svoláván krizový štáb, řekněme? V případě, že by bylo potřeba řešit nějaké věci při dopadu této mimořádné události z hlediska výkonu krizového štábu, tak ano, může starosta aktivovat, dejme tomu, jenom skupinu krizového štábu, která se bude zaobírat nouzovým ubytováním, nouzovým stravováním a tak dále. Možná bychom mohli i zmínit, s kým a jakým způsobem krizový štáb vůbec komunikuje nebo předává ty informace dále? Tak primárně právě zas komunikační středisko nebo krizový štáb náš by měl komunikovat zejména s těmi obcemi ve správním obvodu, to znamená, jsem v denním kontaktu vlastně se starosty obcí a tito se na mě můžou, nebo na náš krizový štáb, kdykoliv obrátit, jakože tak i činí, různé rady, pomoc a tak dále. Takže tady krizový štáb může projednávat tyto jejich záležitosti. V případě, že ani my si nevíme s něčím rady, postoupíme, jakože i toto se děje na krizový štáb Moravskoslezského kraje, který buď nám k tomu vydá stanovisko, nebo nevydá. V případě, že ani oni neví, postoupí dále na ústřední krizový štáb a my očekáváme řešení které konkrétní situace. A ve vztahu k občanům vlastně, jak přichází potom informace, nebo jak nejčastěji? Tak snažíme se využívat samozřejmě všech informačních kanálů, které můžeme využít, to znamená webové stránky, v nutných naléhavých případech samozřejmě varovný a informační systém, což je náš bezdrátový rozhlas, aplikaci mobilní rozhlas, kterou jsme aktivovali nově, dále potom různé sociální účty města na sociálních sítích. Když byla zmíněna i vlastně koordinace různých záchranných prací, řekněme, tak je možnost poskytovat i nějakou, řekněme, humanitární pomoc a nebo případně přerozdělujete to, co by mohly poskytnout neziskové organizace? Ano, postupy v krizovém plánu jsou takto nastaveny, že v případě nutnosti vyžadování humanitární pomoci nebo přidělení humanitární pomoci by jsme takto postupovali, nicméně v tuto chvíli v tento krizovém stavu se tak neděje. A když by byl vyhlášen nějaký krizový stav, tak má vůbec i město nějaké možnosti, řekněme něco ve skladech, v zásobě, co může použít, řekněme třeba při těch povodních vysoušeče a tak dále? Ano. Máme nějaké materiální zabezpečení, jak už si říkal, máme vysoušeče k dispozici, máme k dispozici nejnutnější věci pro nouzové přežití, nějaké spacáky, karimatky, nějaké jídelní soupravy, máme k dispozici tři elektrocentrály a samozřejmě bychom v tomto nebyli sami, protože na územních odborech hasičských záchranných sborů jsou sklady právě pro poskytnutí této pomoci civilnímu obyvatelstvu a určitě bychom se na ně obrátili ze žádostí o pomoc. Předpokládám, že to téma by se dalo určitě probírat více, ale řekněme, pojďme ho zkusit uzavřít i tím, co by si myslíš, že by lidé měli vědět a sledovat, řekněme. Když je vyhlášen nějaký stav, tak buď poslouchat právě ten rozhlas nebo sledovat nějaké konkrétní média. Jaké by byly tvé rady? Když se někdo chce dozvědět nějaké informace, že je nějaká mimořádná situace, tak asi co je zaručeno, že by tam měl najít. Tak i pro mě platí i samozřejmě mimo pracovní dobu, že sledují aktuální vývoj situace. Já toto sleduji na
ČT24, kde probíhá vlastně ke koronaviru neustála diskuze, neustála zpravodajství. Zároveň pro obyvatelstvo samozřejmě webové stránky v tuto chvíli krajské hygienické stanice, kde najdou aktuální informace, webové stránky města, kde se snažíme předávat informace obyvatelstvu. A pokud bychom to vztáhli přímo k našemu městu, tak když se bude dít nějaká krize, lidé potřebují informace, tak co mají třeba sledovat nebo kam se dívat? Tak samozřejmě v první řadě nepanikařit a získávat informace z veřejnoprávních médií. Dále potom v regionu samozřejmě z místních informačních kanálů, jak třeba z kabelové televize, nebo vyžadovat informace od města, to znamená krizového štábu nebo povodňové komise, bezpečnostní rady, z různých aplikací, můžu uvést mobilní aplikace, webové stránky. Teď možná mobilní rozhlas je nová aplikace, která byla zařazena pro Kopřivnici. Možná, už jsme na závěru našeho povídání, tak možná posledních pár slov, které by si chtěl třeba divákům říci? Tak v prvé řadě poděkovat všem, jak už to v médiích chodí, s těm, co jsou v té první linii. Asi je nebudu vyjmenovávat, protože určitě bych na někoho zapomněl. Dále všem občanům, kteří se nějakou dobrovolnou, jakoukoliv činností podílejí na zejména výrobě, distribuci těch ochranných prostředků. A chtěl bych popřát všem pevné nervy a doufat to, že to všichni ve zdraví přežijeme. Dušane, moc děkuji, že jsi přijal pozvání do televizního studia a o krizovém řízení jsme si povídali s Dušanem Bartošákem, krizovým koordinátorem. Děkuji za pozvání.